Ještě? Musíš jít mít hodně. To už je to. Já tě to tam podám, jo? A ty to uhleseme takhle. Dobře. Na kamen, jo? Ano, dneska řekli, že bude půlka. Že tady bude dost lidí, takže to bude po půlka. Nějaký debil byl nějaký štrám. Dík, no. Dobrý, položíme. Uložíme ho do vody. Klidně už. Tak. Klidu. Dobře. Polítka pro